Ahoj lidi, ahoj všichni ostatní. Já jsem Dvorda a vítám vás u dalšího videa ze hry Farming Simulator 22 z mapy Medvědí 2024. Právě sledujete přesun techniky dvou zetorů 121.11 a 120.11 na pole 44, tady kde to hoši hodějí doprava, ne, ještě ne, až tu další, on je to hodně daleko, no. Ještě 2-3 minutky pojedeme, pojďme se podívat, co je tu dál, takhle, tohle je ten druhý, jedeme v koloně, já jsem před něj měl dát tadyhle ředitelský fábo, ale to už jsem nestihl. Tak, pole 1 řádkujeme a 32 minutek ještě budeme řádkovat a tady už balíkujeme pole 23. Jo, a tady nám chybí ještě 22 minutek. A tady konečně jsme dokončili tohle 100, takže teďka tohle toho pošleme do myčky. Ošplejchnout. Já bych mohl ten pluh nechat tady. Ale to je jedno, to je kousek. Tady teďka snad vypadnem z toho pole už. Já jsem to tady měl blbě udělaný. 3 minutky. Dobře, v pohodě. Pluh uložíme tam, kde budeme mít statek někde. Tady budeme mít statek, jo, hele, počkej, já si sednu do nějaký vejtřasky a pustíme si bodíky. Jdeme vymyslet, kam flákneme seník. Úplně nejradši bych ho fláknul někam semka, ale my k němu potřebujeme taky najet občas. Hele, ono by to možná šlo, když takhle výstavba přístřežky sila. Ne, kam jsem to vlez? Tadyhle, jo, tenhle ten seník potřebujeme. Tak, jenomže k němu taky musíme občas najet. Takhle ne, tady se pak nevytočíme, a pak se nevytočíme tamhle na druhé straně. Ale jinak dobrý, a on je takhle průjezdný ještě navíc. Někde nám něco cinklo. No. Když bychom ho dali semka, tak tam nenajedeme. My ho musíme dát pána Beka. Ne, ale to se zas nedostaneme. Nedostaneme pro balíky. A když bychom to pořešili takhle, zasahuje do jiného objektu, takhle už ne. Je. Hele, ale tady by se mi líbil.
A když bychom ho zkusili dát sem, tak se stane. Protože musíme, pokud to uděláme takhle, tak tady k tomu, k té výložní ploše, musíme najet teďka o dvě třasky. Já se tady neotočím nějak. Jedině, že bychom to udělali takhle, to je blbě. On je obráceně. On je obráceně, když to uděláme takhle. Hele, pozor, to začíná dávat smysl. To začíná možná dávat smysl. Ale tamhle se nevytočíme s vejtřaskou. Zasahuje do jiného objektu. Ale nezasahuje, to je vejtřaska. A s vejtřaskou se tady neotočím. Dovnitř. To by to muselo být takhle a tam se zase nevytočím. Dobře, ne, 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 couvneme. Couvneme, šup, jeden, hele. Jo, houby, já ještě budu potřebovat tady udělat vykládku na palety. To je blbě, tohle, sem ho nedám. Sem ho nedám, jedeme někam jinam. No tak pak už opravdu jenom semhle. Proč by nemohl být tady? Proč by nemohl být ausgerechne zrovna tady? Tohle, jo. Hele, takhle. Tadyhle techniku přeparkujem někam jinam, o to strach nemám. Co, to by mohlo jít, ne? Ale když to uděláme takhle, tak se vytočíme i tady. Budeme mít problémy se vytočit u těch balíků. Co je tady? Polní cesta. Bezva. Hele, já to sem dám, uvidíme. Teda byl to těžký duševní boj, nevím, jestli jste si toho všimli. Ale no tak. Dobře, a tady výložní plochu, vykládací plochu, uděláme štěrkovou. Jo, ale menší, menší, takhle, hele. Co, pecka.
Dobrý. My to asi budeme moci jít namalovat. Hele, já tu cestu udělám tadyhle odsuď. Tak, takhle. A jdem jí malovat žlutě. Takhle. Tak dá mi to bodík. Tenhle ten, no dobře, ale hele, tak ho uděláme. Seník Out S Sení Pána Beka Seník a to S jako sypké. Tak, hele, a teďka ten bodík musíme trošilinku šoupnout, takhle. Pecka. A teďka se jdem připojit tadyhle na zelenou. Tak, stůj. Teďka si couvnem někam semka. Tady napojíme tohle, ať na to nezapomenem. Tak ještě kouda, ještě dobrý. Jdem namalovat, ne, stůj. Jdem namalovat žlutě vstup. Tak a teďka tadyhle to musí jít pryč. Uchopíme bodík. Ano, tenhle ten. Pecka a tadyhle najedem semka. Někam. Naplnit ne. Píce, řezanka, štěpky, siláš, tráva, seno. Jasně, že nastavit na 1 litr. Tak, máme vezen 1 litr sena. Ještě pojeď. Tady. Tady někde, prosím. Bodík. To je on. Statek. Seník. Sven. Seník. In.
asi to dáme na, uvidíme. To když tak přemenujeme. Vypneme malování. Připojíme. A měli bychom být v tajku. Tohle to někam odložíme teďka. Ale no tak. Takhle. Kde máme toho traktora našeho? Tady. Umejt. Ne, vypnout bodíky. Ale tam se někde něco stalo na tom poli. Já už to... Tam se někde něco stalo, oni všichni stojí. Dobrý. To není dobře. Co to mělo být? Dobře. Kámo, obchod s vozidly, jo? Tak a jdem se podívat, co se kde... No jo, no. Hele, ten jezdí, ten jezdí, ten jede, ty stojí a tady máme nějaký problémek. Tenhle ten je levej. Pracovník je pravej. Pracovník je... To je prostě pracovník jenom. On za náma přišel z Erlengrádu a že bude už pracovat jak čert a zatím jo, no. Tak, dobře. Ne, na druhou stranu, takhle, takhle. Tady nám zbývá 13 minutek, pecka. Tady 15 minutek. A tady jdeme nakupovat. A já jsem chtěl koupit tuhle vlečku. Jasně. Na ty kulatý balíky, když to nepůjde, tak koupíme takový ten přepravník, ten vozejk na balíky. Hele. Konfigurace autoload určitě, tadyhle mu dáme agro. Agro, ještě něco to umí? Offroad, ne. Dáme agro. Traktor, ne, agro. Barva rávku, nože váháš. Když nemůžeme použít jinou barvu, hele, tak tuhle. 23 500, no nekup to za tu cenu. Kolik se jich tam vejde, těch 150, který děláme? Já ani nevím, který děláme. Asi 125. OK, těch se tam vejde 12. Dobře, tak jo. Ano, chci. No hele, akorát. Dobře, stůj, chámo.
Teda on i ten malej vozík je hodně velký. Tak, perfektní. Vypni si motor a jdem to zkusit. Ano, uložíme obsah správně. A já teďka potřebuju tohle vymazat aktuální. Teď potřebuju tohle a jedeme na 23, kterou máme tady. Vytvoříme úkol. Sběr balíků. Hele, takhle. Jo? A tak takhle ne zrovna, no. Takhle. Jo, to bylo lepší. Hele, tak to zkusíme ještě lepší o něco. Takhle. To by mohlo bejt. To by mohlo bejt. Tak. A teďka teda... Ne. Takhle. Takhle. Nakládat budeme 023 SB, pokud pustíme kurz play, a statek Seník in s tím, že budeme vykládat dozadu. Automatická ne. Poloha vykládání. Nakládání ne. Automatická ne. Vyložit dozadu. Použít. Jet. Kolik? 2 minutky. Uvidíme. Já myslím, že to máme nastavený. Pokud se to pustí v pohodě, pokud ne, tak budeme vymýšlet jiný bejkárny. Tak. No a už tady těch balíků máme hodně. Já akorát nevím, moment, tady bychom to mohli zjistit. Ne. To jsme měli zvolit předem, ale podle mě to budou ty 125, protože ono to umí 125 a 105. No jasně, takže jedeme 125, to nevadí. Tak, co se tu děje a neděje dál? Ten ještě chvíli bude jezdit, no jasně, 9 minutek, necelých 10 takhle. A tady jsme začali orat hodinu 12, perfektní, perfektní, krásně vám to delší. Tak a s tím letím se teda chvíli svezem. Ale jak já mám nastavený to automatický. To by mělo být zapnutý, možná, nevím, uvidíme. To automatický kurtování. Uvidíme, až nabere první balík, jestli ho nabere. Ne, tohle jsem nechtěl, tohle jsem chtěl, tak. A jestli teďka ukáže, kolik balíků je na poli, tak budu úplně happy. Pecka, jeden. To nevypadá dobře, stůj. Moje chyba, aktivace popruhu, ano, ale typ nákladu jsou
kulatý balík 125, jeden. No jasně, pecka. Stojíme. On by si je měl dokurtovat sám. A dělá to, nedělá. Tady to potřeba není, jo, to... A tohle mělo být co, sakra. Se mně nelíbí tohle. F1 pravý kontrol je deaktivované. A mám pocit, že se to měl dobře. No jasně. Aktivace 1. Tak to je takhle. No. Já si to nepamatuju, tohle nastavení. Jo, teď to uložil a zakurtoval. Dobře. Opouštím pole. Tady nám zbývá 3,5 minutky. Dobře, tak si to jdem proskákat, ale každopádně chci vidět, jak budeme vykládat dozadu, jo. Až to tam ještě budeme muset doladit. Tak, 8 minut 54. 5 minutek, perfektní. Hodinka, jasně. Ale to je v pohodě, to je v pohodě. Tak, takhle projedeme, takhle nakrásně. Hele, já tam udělám takhle nějaký záběr, kdyby někdo chtěl, jo. No, pecka, to je jak do žurnálu. Tak nebudeme ukládat obsah? Ne, ještě ne. Kolik 2 minutky provozní náklady? Někdo něco opravoval? Asi jo. Já jsem rád, že tyhle ty vozejky fungují. Já jsem s nimi někde měl strašlivý problém, já už se nepamatuju kde. Já vím, že to bylo jenom verzema těch modů, jo, ale se někde to odmítalo. Nevím, to je jedno. Důležitý je, že teď a tady to funguje. Blinker doleva. Jasně. Co, nebude blinker, jo? Ne, to je blinker doprava. Oni tyhle ty vozejky taky nefungují. Aha, tak toho jsem si nevšiml.
A jo, člověče, bliká doprava. Ale přestal. Tak, já nám rozsvítím bodíky. Na okamžik. Tohle to můžeme vypnout. Tady musím tu cestu udělat vedle, jo. To... Tohle to nevíde. To je moc blízko ten bod. No jasně. Pane, pobral to. Dobře. Dobře. Ale bylo to asi ochlup. Já ten bodík radši pak posunu ještě o něco dál. Dobře, takže vypneme bodíky. No jo, jasně, už běžím. Pracovní kendy byl zastaven ručně. No, Borek by nebyl zastaven ručně, když tam dělal takový blbiny. Tak, Biden si někde nějakou... Třeba tady, tuhle, jo. Takhle, hele. Lidičky, a já se s vámi pro tuto chvíli rozloučím. Díky moc, že jste se na tohleto video dívali. Pokud se vám jenom trochu líbilo, dejte mu prosím like. Pokud ještě nejste přihlášeni k odběru mého kanálu, tak se prosím přihlaste, teda pokud nejste přihlášeni, je to divný, protože je to zadarmo, jo. No a mějte se krásně, nemusíte psát básně, stačí pár komentářů k mým videím. Tak já se budu těšit na vás, na vaše přátelé a kamarády u dalšího videa z této, nebo z nějaké jiné mé série. Opět naschledanou, ahoj.